Kluci! Čau kluci! Konečně můžu být youtuber jako vy! Tak jsi snad buzerán, ty vole! Jsi snad teplej, aby se dal takový sračky. No nejsem, ale ukážu vám to! Tak se podívejte, jak se to hraje! Ukáž, ukáž! Tak, ty podržíš tady ten díleček. Aha. Tak, ty nám zatím můžeš fotíčku přečíst tady pravidla hry. Tak se na tu sračku podíváme. Já rozdám figurky. Tak ty jsi tu sračku sem dotáhl, tak si líze jako první. Tak paráda. Lízni si loget. Ježiši, ty je. To je sračka ta hra. Já to nezvládnu, ale. Já to nedělal, kámo, ty vole. Ty vole, podívej se na... Já tam nedostanu. Podívej se na mě, jak se to dělá. Pojíč, nějaký problém, vole? Vy na druhé. To jsou ty tvá kilečka navíc. To možná jsou. To jsou svaly, vole. Tak já si teda líznu. Vyprankuj svého kamaráda. Co to myslíš, ty vole, ty zmrde? Nic. Doufám, že se na mě nezlobí za ten prank. Je to hra, vole, nemůžu se zlobit na hru, ven jedu, čas na mě konečně. Veřejná challenge. Ukradni něco ze samoobsluhy. Ale jako youtubeři dělají tyhle hovna. Ne, ale je to tvůj denní chleb. Ani nevíš, kolik odběratelů za to dostávají. 50 tisíc. Jo, to sedí. Tak pojď. Cože, tohle nemůže být ani v té hře, ne? Hele, my jsme zatím udělali všechno, musíš jít ty. Ne, já si čti. Dělej sračko. Jeď pod vlivem ve firemním vozidle. Oni vědějí, vole, oni vědějí. To je na míru dělaný úplně. To nemůžu, když to porušuju zákon. Jo, to je normální. To nedělá problém. Tyhle, tak jdem na to, no. Jo, to je život, tyhle. Chlastat. Jestli to on, to je můj, vole. Jo, tyhle, ty youtuberi, ty se mají. Není na to, tyhle. Bába, ty. Uni, ne, ty krávo. Piča. Vysrát. Fakt důchodci, vole, ty by neměli dostat žádný řidičák, blbý, ty vole. Arena. Škoda, že jsem se palil. A už mi to nejede, vole. Mrdám to. Jedu já. Oho, tak pojď, ty vole. Nějaký sračky. No pánové, tohle vám ještě nemůžu prozradit, o co se jedná. Nemůžu vám to prozradit. Setkáme se zítra. Na tom místečku, kde jsme zapíjeli maturitu. Víte, kde to bylo? Já jo. Jsi čurák, jsi vymrdaný. Ty vole, kde je ten čurák, vole? Proč se s ním setkáme, já vole, nevím, v tomhle počasí? Já nevím, proč vytahoval takovouhle kartičku. Čau, hoši. Čau, lékaře. Vy si se ptáte, proč jste tady? No to teda. No. Podívejte, co jsem si vylasoval. Challenge. Zastřel cápka... Hráče vpravo od tebe. Ty vole, Melichare, a to je, kámo, vole, vytáhni si jinou kartu, s tím jdi do píči, ty vole. Sorry, já to chci fakt vyhrát. Ale teď si tahám já. Ty vole. No do píči, no do píči. Už jsme jenom dva, ty vole, už jsme jenom dva. Tyhle, doufám, že si vytáhnu něco, abych to vyhrál. Udělej si bílý Vánoce. Cože? Bílý Vánoce, když má být 5 stupňů.
Bílý Vánoce! Tak to já vím, jak na to. Vánoce bílý, pole sílí. Ty má, nemám žádný prachy. No, Vojtovi už to je stejně k ničemu. Aspoň k něčemu, aspoň bude užitečný. Vánoce na snížku, jo. To je moje gusto. Ty vole. Já vím, co ho dělat, ty vole. Ty vole. Do píči, co to? Co to kurva? Tak, a je dokonáno. Ten čuráček Radovan se přefetoval. Jak já nesnáším fetky. A Vojtěcha, toho jsem odprásknul. Jak si mohl dovolit mít na videích víc views než já? Začal jsem točit s Webkou, s přítelkyní. Ty jeho reakce! Přitom slíbil, že je nikdy točit nebude. Byl stejně pokrytec. Tady má stream v 7. Tak to teda píču, kamaráde. Teď tady belím já. Kurva, Vojtěchu! Až tak dobře si to hrát nemusel. Jo, píči, kam. Kurva! Já jsem ti říkal, že to bude moc dobře zahraný. Metod acting, úplný.